Obrubníky by se nám hodili, ale... Kde jsi vzal? V Brně v Krpolitu likvidujou, dávají tam nižší, tak jsem to vzal, u nás se spotřebuje jen půlka. Co za to? Nic. Byli zadarmo, ne? Ale chce to lidi. Já to potřebuji rychle schodit a musím do lomu pro písek. Tak já někoho seženu. No tak spěchej. Jo, předsedo, pojď. Pojď jim říct, jak to vypadá s naší studnou. No jak, nijak. Jak to nevidíte? Když předseda řekne nijak, tak to znamená, že je to v talónu. Teď jsme podali odvolání, tak co? Chlapi, já jsem přišel kvůli něčemu důležitějšímu. No moment, pro tebe není dost důležitý, že nám zamořej vodu? Ale je, ale na to jsou odborníci, ta voda musí zůstat v normě, to je na starosti JZD. No, ne, bude kontrolovat. Ale to se netahejte, chlapi, venku stojí nákladák naložený obrubníkama, potřebujeme je složit. Kdo mě bude pomoct? Jo, my budeme skládat obrubníky. Až to bude hotový, tak někdo zas nařídí, že musí pryč. Co by museli pryč, když tě potřebujeme? Prosím tě, to pak si nepamatuju, že tři lidi nadřeli s vodovodem. No a co, proč? Teď budeme pít zase břečku, jako všude jinde. A má bych zase budou schánět pro děcka minerálku. Jo. Ne. Takový národní výbor, který se nás dovolí zastat, já nedělám. Národní výbor, ano. Co pak vy po tý návštěvě nechodíte? No jo, to chodíme, ale dělat něco zbytečně, to se nezlob, to nikoho nebaví. A já stejně nemůžu, já jsem přišel jenom na jedno, že ne, nemocná. A vy? Já jsem slíbil švagrový pomoc na stavbě. No tak snad tu chvilku počká. To chvilku, jo. No, a já už musím do města. Chlapi, jasle. Počkej, já se sledím s tebou. Pane Zemánek, vy byste nemohl na chvilku. Nelze, nejdu. Mně ta náves stačí, jaká je. No dobře, tak počkejte, až vy budete něco potřebovat od Národního výboru. Tak co? Já ještě skočím pro tajemníka a budem tři. Budem co? Tři. Už jak by to dlouho trvalo? Chlapi, já nemám čas, já jedu. Počkej, já ještě někoho seženu. Jo, za týden, buď zdrav. Neblázni, počkej. Předsedo, na momentíček. Chtěla jsem vám říct o tom pozemku. Naši mladí by totiž chtěli... Paní Kresová, já jsem vám říkal, že úřední dny jsou pondělí a středa, dneska je úterý, pokud se nemejlím. Dobrý den. Myslím vás, nevíte, kdo bych našla předsedu? No, já jsem předseda. Něco potřebujete? No. Tak to dám, prosím. Děkuji. Dobrý den. Už jsem vám jednou říkal, zdar. Že dnes... No, nazdar. Tady slečna říkala, že má nějakou... Prosím, posaďte se. Děkuji. Neodkladnou záležitost, tak se mi výjimečně pozval dál. Pokud jde o neodkladnou záležitost, tak se to samozřejmě nedá odkládat, že jo? Samozřejmě, že ne. Tak, co máte na srdci? Já jsem tady na praxi v JZD. Mm-hmm. A všimla jsem si, že... Tady kousek ve vesnici, dole, je takovej neobydlený domek. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli bych tam nemohla bydlet. Jste studentka? Ano. Co študujete? Vysokou zemědělskou. Vysokou zemědělskou. No, a JZD vám nedalo ubytování, že jo? Dalo. Ale já bych radši v tom domku, kdyby to šlo. No, já myslím, že bychom mohli, ne? Ještě, pokud tady soudružka splňuje všechny předpoklady, tak proč ne? Jaké předpoklady? No tak hlavně, aby tady chtěl předseda. Chcete? On tady soudruh tajemník rád žertuje, jenomže často to není možno rozeznat od vážně míněného. Takže záleží to na vás nebo nezáleží? No, v podstatě záleží, jsem předseda Monova. Ale já nevím, o jakém domku mluvíte. No, takovej schátralej opuštěný domek, kousek pod hospodou je to. Jo, ten. No. No tak tam si můžete dělat, co chcete. Tak děkuji. Není zač. Prosím. Ale zaplatím to, až něco vydělám. Než čekat tak dlouho, tak vám to radši dáme zadarmo.
Jo, nepotřebuju na to nějaký papír. Leda, že byste chtěla tapetovat. Řekl jsem vám, že si tam můžete dělat, co chcete, a to vám tačí. Hmm. Tak jo, a klíče, kde se ženu klíče? No to já nevím, kde jsou klíče. Asi budou pod rožkou. Asi musíte se dát sama. Sama, tak jo. Já si je seženu. Děkuju. Zeptejte se sousedky, nebo? Jo, já to nějak udělám. Děkuju, nashledanou. Slečno, nechte nám tady občanku. No a potom se pro ní stavte. Na co občanku? No, aby si s ní zase mohl pěkně popovídat, až se vrátí. Aby si mohl říkat Jano. No taky třeba, kdyby nám chtěla něco ukrást. Prosím tě, nemohl bys těch svých blbejch fóru nechat, aspoň na chvilku? Promiň. Co se děje? Nic, jenom že se honím jako vůl pořád a lidi mě neberou vážně. Víš co, taky vyměníme. Ahoj, jak se ti líbím? Tak prosím tě, stůl, jak snad se s ním můžu přivítat, ahoj. Ahoj. Au. Co je? Se píchl o něco. No špendlík. Jak se ti líbí šaty? No báječný. Ty jsi na ně ani nepodíval. Jak to, že jsem se na ně nepodíval? Jsem se díval, jsou pěkný. Volánky tam. Jaký volánky, prosím tě, teď to žádný volánky nemá, víš, jak vypadají volánky. Nevím, ale nevysvětluj mě to, protože si to stejně nezapamatuju. Nemáš hlad? Ne. Ale jen se najez. Jseš celý nervózní, Kláro, běž, možná jim mu ten guláš. Řekl jsem, že nemám hlad, co pak jste nerozuměli? Sundej to, prosím tě. Já to pak zastehnu. Ach jo. Co se děje? Nic, vůbec nic. Akorát, že se honím jako hůl, druzí si staví korníky a garáže a všelijaký přístavky, seděj v hospodě a když mají udělat něco pro obec, tak nikdo nehne ani prstem. Tak se nerozčiluj. Ale neboj se, když to nepůjde po dobrým, tak to půjde po zlým. Já si to všechno budu pamatovat a až přijdou, neboj se, oni přijdou a budou něco potřebovat, tak uvidí. To jsi říkal už mockrát. Jenom, že tentokrát to myslím vážně. Podívej se, když se stavěl vodovod, tak všichni dělali. To je pravda. Jenomže teď se dalo JZD do kultivace a bude po vodě. A lidi nadávají mě. Tak ať nadávají. To pak za to můžu? Jožko, já mám zprávu, která tě určitě potěší. Já jsem volala do Brna, do Rekry a podařilo se mi vyměnit ten hvar za Dubrovník. Co? Místo na hvar pojedeme do Dubrovníku. To je lepší? No samozřejmě. Hvar to je ostrov, na kterým nic není a Dubrovník... A co ti budu vykládat? Ota říkal, že to je nesrovnatelný. Kláro, no. Nemohla bys tomu Otovi říct, aby se na tu Louku vykašlal? Co pak myslíš, že takovej manager bude poslouchat sekretářku? Vy jsi říkala, že spoustu věcí rozhoduješ za něj. No jo, ale takový věci jako, kolik se má objednat klozet papíru a podobně, víš? No, tak to jsi mě ovšem nezvykla. Kdybys věděl, kolik ženských mi závidí, že mám za muže předsedu. Kdyby věděli, jaká je to slast. No ano, ty se máš hrozně špatně. Co je, Kájo, proč nespíš? Mně se zdálo, že jsem mín. No proto snad nemusíš vstávat z postele. Že vysím v sítěnce nad studnou. Ale to byl jenom sen, Kájo. Pojď, rozsvítíme si lampičku, já ti povím nějakou pohádku. A mně pohádku neřekne nikdo. Pak je tam tak zajímavýho? Stavače. Aha. Já jsem myslel, že studujete ze života hmyzu. Víte, že na Slovensku jsou chráněni? Kdo? No vstavače přece. Jo. Hledejte, kolik to stojí, kdybyste si v rezervaci jeden utrh. No to nevím. 1000 korun. No prosím, tady aspoň vidíte, jaký my jsme grandi.
bydlení zadarmo, stavače tady máte zadarmo, tady si můžete natrát celou kytici. To není moc vtipný. Ale já to myslím vážně. Tahle louka přijde milá slečno rozhovat. Takže když si je zasadíte na zahrádce nebo do květináče, tak je vlastně svým způsobem chráníte. Ale to je škoda. No, škoda. A místo vstavačů tady poroste oves. A jezeďáci nám prohnojí vodu. Tak něco udělejte. A co? No zakročte. To si mám lehnout před traktor? To ne. No kde jste předseda? Předseda? To si myslíte, že předseda je malej plámbu, jo? Někdo by na to měl upozornit, ne? Už jsme upozorňovali. Všechno zbytečné. Jednou se s tím musí začít. Řeky jsou jedovatý, lesy hynou, ve všem je olovo. No, to je všechno hezky, ale co já s tím mám dělat? Nic. Vůbec nic. Klidně to nechte na ty ostatní. Slečinko, národní výbory mají na starosti jiný věci, jestli o tom nevíte. Pozdravem tvůj, anebo ne, to je moc familiérní. Radši úředně. Předseda JZD, Jinko, tak a hořejší. Dále. Zdar. Nazdar. Na kontrolu? Klára, prosím tě, nezbojí vlastně zápisník? Ne, to je můj. Tak já jsem ho zase někde ztratil. Někdy Kláru docela obdivuju. Mít na starosti celý JZD ještě dvě děti. To je vtipný teda. Dělej to jako já. Já si to natáčím na kazeťák. Je to rychlejší a nepotřebuješ ani tušku. Aha, díky za radu. A já si otíku pořídím ještě takový malý komputer, abych ho mohl vozit na babetě vzadu na nosiči. Ty si děláš legraci, ale je fakt, že kdyby si z práci trochu zracionalizoval, tak ti nezabere ani polovinu času. Víš, milý zlatej, ty máš na všechno celý štáb lidí, ale já, když potřebuju něco zařídit, tak si musím vzít z práce volno. Chápu. Například dneska ses uvolnil, abys našel zápisník. Jasně. A v práci jsem musel říct, že mám schůzku s tebou, představ si to. To víš, no někdo je infantilní a ztrácí zápisníky, místo aby diktoval do kazeťáku a nechal zničit studnu, z který pije celá vesnice, víš? Prosím tě, uklidni se, nic není zamořenýho. Není, ale bude. Co vykládáš? Podali jste odvolání, projekt se opraví, tak co ti chybí? Nic, vůbec nic, akorát, že se lidi drželi na brigádách a teď je to úplně na nic. Ta voda bude v normě. To víš, že bude. No když nebude, tak trochu přimouříme oči, ne? Pokud máme prosperovat, potřebujeme každý hektar. Promiň, já jsem ekonom, mě zajímají objektivní hospodářské výsledky a na nějaký řeči těch se lidi nenají. To máš pravdu. Jenomže já jsem moc zvědavý, kolik bude stát jedna houska, když jedna kytka z té louky stojí tisícovku. Tisícovku! Jak jsi na to přišel? Ta louka už měla být dávno chráněna. Kdo ti to nakukal? Žežulička, otíku, žežulička. Jo, a která? Podívej se, připrav se na to, že my tu louku jen tak nedáme, jo? Neboj se, Bebíčku, my jsme vždycky připravení jako pionýři. Ta jsem rád. Nesmíš zapomenout, že nemáme jenom ten váš Dolano. Jo, a podívej se za tou žežuličkou, jestli ten zápisník nezapomněl unít. Dík za radu. Zdar! Ahoj. Ahoj. Jaká žežulička? Ale žádná, to jsem jenom tak plácnul. Kájo, v 7 doma. Jo. Já jsem úplně skleroticky. Já jsem ten zápisník zamknul v trezoru v kanceláři. Tu seš celý ty. Hlavně, že se našel. To jo, ale ty řeči si smoh nechat. Jaký řeči? No děláš si jenom nepřátelé. To je jedno, nebo věc, ne? A o jakou? Ty jsi nerozuměla tomu, o čem jsme se bavili? No tomu jsem rozuměla, ale nepochopila jsem, proč to říkáš. Co pak nemám pravdu? No to možná máš, ale co proti ním zmůžeš? No jo, no když strčím hlavu do písku, tak samozřejmě nic. Ty seš jak malej. No tak jsem jak malej, no. Jožko. No? Koupila jsem ti plavky. Na co, teď mám? Ale prosím tě, teď ty už jsou hrozný. Jo, a taky mám slíbený džíny. Pro mě? No. Máš snad něco proti? Víš, jak tomu říkal můj otec? Ne. Ševcovský montérky.
Tak co, sehnala jste klíč? Nesehnala. Tady ten pan hod naproti mě rozdělal zámek. Aha. A postel se sehnala? Ne, to já nepotřebuju. Já spím v hamaku. Čem? No v hamaku. Co je to? To je taková síť. No je to pohodlný. No docela jo. Nechcete jít na čaj? Nemáte rum? Stejně nemůžete. To můžu odstavit. A já rum nepiju. Já zas nepiju čaj. Ačkoliv jednou bych to zkusit mohl. Tak pojďte. Tohle je ten hamak? No. No, kde jste to vzala? To mě přivez jeden kamarád z Jižní Ameriky. Dobrý, ne? Nemůžou na vás šváby ani myši, ani podobná hověď. Posaďte se. Děkuju. No jo, to se vám to mluví o květinkách, když vám tohle stačí k životu. Vy si myslíte, že kdybych měla auto, že bych o ně už nestála? Těžko. No, já to mám spíš ze školy. Oni do nás hustí tu velkou výrobu a podobně, jenomže netají ani všechny průšvihy, které z toho vyplývají. No a květiny mám ráda, jako každá ženská, ne? Mně ani tak nejde o ty kvítka, jako o tu vodu. No jo, přírodu ničil už pračlověk. Jenomže teď jsme přemnožený jako králíci. Takže nám nezbývá, než přestat si hrát na pány přírody. Jsme jenom její součást. Jako každý brouk nebo květina. Jako ty malý vstavače, ty orchideje. Nepřežijou oni, nepřežijeme my. No jo, tak tohle bych mohl říct na okrese, to by ze mě měli určitě velkou radost. Co se stane, když otráví tu studnu? Samozřejmě to honem dají do pořádku, jakože nic. Jenomže ty květiny, ty už nikdo nevrátí. No jo. To je narušení rovnováhy. To je nebezpečnější než popílek. Sladíte? Ne, nesladím. A souhlasíte se mnou? Já tomu nerozumím. Já vám můžu akorát věřit. Tak víte co? Já vám půjčím nějaké knihy a uvidíte sám. No. To vám budou vstávat hrůzou vlasy na hlavě. Hoho, to budu moc rád, protože já už jich moc nemám. Tak dobrou noc a spěte sladce v hamaku. Dobrou noc. Odpověď na odvolání. Vymazali na projektu jednu čáru a posunuli ji o 10 metrů dál. No to snad není možný. To je předpis. To není jejich nápad. Ale tohle přece vůbec nepomůže. Stejně bylo jasný, že s něma nepohanem. A takhle máme před lidma aspoň krytý záda. A to myslíš, že já půjdu do hospody a budu jim tam ukazovat tenhle papír, že mám alibi? To je vůbec nezajímá, chtějí dobrou vodu, tohle se nenapijou. Tohle bylo maximum, čeho jsme mohli dosáhnout. A co druhý odvolání? Tu máš ještě málo nepřátel? To je jedno, pěkně, ať se to objasní. Kopie pošleme všem, co o tom mají vědět a zajímat se. Ti viděli tu louku akorát tak na papíře a někteří ani to ne. Tak jí poznají. Ha. To uvidíš.
A víš, co uvidíš ty, až se vrátíš dovolený? Rozoranou louku. To se mi snad jenom zdá. Co? Ten tvůj Pepa už se zase odvolává. Furt si stěžuje, co má práce a přitom takhle marný čas. Měla bys mu domluvit. To je zbytečný, teď ho znáš. A taky si nejsem jistá, jestli nemá kus pravdy. Ty se ho zastáváš? Ale vůbec ne, já ti jenom říkám, že lidi mají u nás o tu vodu strach. A Josef je zastupuje. Mně se líbí, že se ho zastáváš. Ale já se ho vůbec nezastávám, já ti jenom říkám, že to dělá kvůli lidem. Aha, a kvůli čemu to dělám já? No, spíš kvůli prachům, ne? No jistě, jenže prachům pro celý družstvo. Aha. Takže taky pro lidi, včetně lidí z Dolanova. Jenomže oni těch pár korun oželí a radši budou pít čistou vodu. Vidím, že už tě taky zpracoval. Ale vůbec ne. Tak ty si myslíš, že to dělá kvůli lidem. No a ne. Já ti nechci kazit iluze, ale mám dojem, že je to trochu jinak. A jak? A radši toho nechme. No počkej, když to nakousnu, tak to dopadne. Radši ne. A co je jinak? Já mám dojem, že ho někdo vyhecoval. Kdo? Nerad bych. Co bys nerad? Znáš tu holku, co je u nás na praxi? Tu hubenou v těch kraťasech. Jo. No a? Není to náhodou z její hlavy? No, tu je dost. Už ti to budu ohřívat po druhý. Kláro, já teď nemůžu v nádrži lekojí ryby. Nikdo, já se tam musím podívat. Nikdo tam něco vylil? Já nevím, ne, ale asi je moc horko, nemají kyslík. Aspoň doufám. No. Jo, scháňuje tě tu nějaký chatař kvůli pozemku. A to mají úřední hodiny, co leze sem? Ale říkal, že se zastaví večer, protože tu bude v době, když jsme na dovolené. Lidi jsou jak štěnice. Jo, mimochodem, Kláro, já na tu dovolenou asi nebudu moc jet. Já ti to potom vysvětlím. Počkej, Joško! Co? Co jsi to říkal? No, že nebudu moc jít na tu dovolenou. Proč? Kvůli ty louce, no. No, o všem se bude rozhodovat v době, kdy tady nebudeme. Umíš si představit, jak by to dopadlo? A to myslíš vážně? No, Klárko, no tak pojedete sami. A to necháš kvůli tomu propadnout zájezd za 4 000? No, tak ho vrátíme, no. No, budem platit storno. No, bože, v podstatě ušetříme. To jsi mě teda potěšil. Kláro, co mám podle tebe dělat? Když už jsem to jednou rozjel, tak to nemůžu najednou nechat. Ale prosím tě, kdyby to mělo nějaký význam, a stejně z toho nic nebude. A já myslím, že bude. Jo, kde bereš tu jistotu? No u tebe ne. To jsem si všimla. Kláro, Klárko, já vím, že ses na tu dovolenou těšil, ale chápej, já jsem nevěděl, do čeho lezu, když jsem bral tu funkci, já to nemůžu vzít zpátky. A jiný mají funkce a mají z toho jenom prospěch. No jo, no jo. No prdele, kdo sem zase leze. No. Dobrý den. Promiňte, já jsem klepala venku, ale nikdo nešel, tak... Pojďte dál. Já vám nesu jenom ty knihy, já nepůjdu. Jo, jo, děkuju. Dobrý den. To je moje žena, to je Jana. To... Kloučková. Tak já zase půjdu. No a jo, a kdy vám to mám vrátit? To nespěchám. Naschledanou. Tak přece je to pravda. Co? Ale nic. Ne, počkej. Snad si můžu půjčit pár knížek. Jistě. No, já ti nerozumím teď. Za to já tomu rozumím dobře. No snad nebude žádlit, když si půjčím pár knížek. Ještě řekni, že ji neznáš. Znám, no samozřejmě, že ji znám. Požádal nás o ubytování. Že jsi mi o tom nic neřekl. Co bych ti říkal takovouhle blbost? To bych se to třeba nemusela dovídat od cizích. Kláro, já scháním, já lítám a ty ještě budeš žádlit. Ale já vůbec nežádlím. Ne, ty vůbec nežádlím. Já jsem slyšela, že ten nápad s loukou je její. No a co? Takže na tu dovolenou nejedeme kvůli ní. 4 roky mě tu dovolenou slibuješ. 4 roky tady čekáš. Tak přijeď, jeď si, kdo ti brání, prosím. Jistě, já pojedu na dovolenou a ty tady budeš s holčičkou bránit přírodu. Ale jo, já čekám.
Star. Ahoj. Co je novýho? No, tady je odpověď na druhý odvolání. Je to v hajzlu, co? Samozřejmě. Jo, já čekám. No dobře. Tak já si je objedu pěkně jednoho po druhým. A na co? Musím s něma mluvit osobně. Josef, máme silnýho soupeře. Hele, na okrese snad sedí poslanec pro životní prostředí, ne? A ten snad to odvolání musel číst. Ano, čekám, samozřejmě, já furt čekám. Tak svoláme veřejnou schůzi. No tak to je výborný nápad. A či to lidem vysvětlují oni, svoláme do toho. No pěkně sem, svoláme jednoho po druhým. A ty si myslíš, že se to lidem na okrese bude líbit? To jistě nebude, ale co si rád dělá, co si rád dělá? Josef, to tě může stát v funkci. No bože, byl jsem bez ní, budu bez ní zas. Ne, jak myslíš? Já se na to nevyšlo. Ne, já je pěkně všechny obědu, přesvědčím je a pak svoláme tu schůzi. Kam jdeš? Hledat novýho předsedu. Jedu šestým. Hm. Tohle chtějí rozhodat? To jsem určitě proti. Já jsem byl za vaším okresním kolegou, ale vy jako krajský konzervátor máte právo, pokud je důvod dostatečně vážený, zastavit práce na 14 dní, je to tak? Ano, je to tak. Ale s tím moc nepočítejte. No já jsem myslel, že když svoláme tu schůzi, takže byste nás mohli podpořit. To by vám nebylo moc platné. Já nejsem ta správná adresa. Nemám pravomoc. Mm-hmm. Chápu vás, ale víte, my máme katastrofálnější situace. Lesy mizí, zvěř nám hyne. Je pravda, že ty vstavače jsou velmi vzácné, ale i tak. Vy mi to nebudete věřit, ale tahle ta louka, to je stále jenom kapka v pořádné povodni. Pro mě ne. Pochopte, v tomhle případě mě by to mohlo stát funkci. A mě ne? Zvlášť, když mě v tom necháte samotného. To máte těžké. Podívejte se. Není lepší přijít o funkci a mít čistý svědomí? Co? To je ještě velmi pěkné a vzácné, takový idealismus. Jenže když já přijdu o funkci, nebudu moc potom dělat ani to, co dělám teď. A ten, kdo by přišel po mně, by si pak troufal ještě míň. To vládní usnesení, to nepamatuje jenom na produktivitu. To pamatuje taky na přírodu. A tu máte na starosti vy. Ano. Ale na to, kvůli čemu tenhle spor vznikl, a to je soběstačnost státu v zajištění potravin, no to jsme oba krátcí. Tak na co tady jste? A co hygienik, vodohospodáři, odbor kultury, územní plánování? Za těma všema půjdu taky. Když myslíte... Víte co? Naschledanou. Ještě se uvidíme. Prosím vás. Prosím vás, mluvil jste se mnou, velečem s vám dávám za pravdu, ale držet se při zemi, nepřehánět. Řekl jsem jen to, co jsem řekl. Naschledanou. Četl jsem to, četl. Bylo to velice dobře napsané, ale upřímně řečeno trochu mě zrazil takový příliš osobní tón. No ale to je pochopitelný, přece nemůžu být lhostejný k tomu, když mě vlastní lidi vyčítají, že se jich neumím zastat. Pochopte, ten projekt vypracovali odborníci. A jestli vás máme na takové schůzi s čistým svědomím podpořit, a to znamená jít proti JZD, musíme mít jistotu, že Národní výbor nepodléhá nějakému lokálnímu patriotismu. Posaďte se. A nebo ještě nějakým osobnějším pocitům. Chápete, co myslím? Ne. Podívejte se. Já si to musím všechno napřed pořádně prověřit. A co si chcete prověřovat? To je jasný všechno. No, není to jasný. Doslechl jsem se totiž, že o ten pozemek má zájem jistý podnik a že si tam chce postavit podnikovou rekreační chalupu. Ano, to je pravda, ale to jsem okamžitě zamítl. To je vyloučeno.
Opravdu? Já, jak opravdu? Co tím chcete říct? No, že jsem se taky doslechl, že tu louku hájíte proto, abyste jim to potom později přiklepl. A proč bych to dělal? Jaký by to mělo smysl? Vaši protivníci tvrdí, že se vám ten podnik jaksi náležitě odmění. Říkám jenom to, co jsem slyšel. Od koho? Od lidí, kteří stojí proti vám. Ale to je sprostá lež. To je možné. Chtěl jsem jenom, abyste to věděl. Tak to mám chuť se na všechno vykašlat teď. Jestli to není pravda, tak byste neměl. No, a pokud chcete, abych se za vás postavil, tak budu naprosto jistě potřebovat odbornou expertízu. A kde ji mám vzít? Je to narychlo. Nevím. Dobrý den. Vy se tady pořád vynořujete jako nějaká víla. Třeba jsem víla. Čekáte na někoho? Čekám. A na koho? Ještě nevím. Třeba na vás. Na mě? Jak jste pochodil? No. Pochodil jsem toho hodně, což o to, ale... Nevím, jak bych to řekl slušně, jaksi bez výsledku. Uhum. Takže je polce. No, zatím ještě ne. Jestli mám svolat tu schůzi, anebo jít na dovolenou. A kam máte jet? Do Dubrovníku. No jo, tak tam je pěkně. Co uděláte? No, když mám svolat tu schůzi, to je tak trochu hlavou proti zdi. Třeba ta zeď není tak silná. Ha, pěkně, děkuju. No co se vám může stát? Co? Půjdu od toho, no. Ale vždyť jste v právu. Právo. Prosím vás, kdo by rád uznal svou chybu, já je budu nutit, aby to udělali veřejně. Kdybych měl aspoň jeden trumf v ruce. A já si nemůžu nechat udělat ani pitomou expertizu. Proč? Tak brzo to nikdo neudělá. Já mám jednoho známého. Já bych mu zavolala. On takový věci dělá? No, on je na Akademii věd. Sakra. Tak to zkuste. A svolal byste tu schůzi, kdybych vám tu expertizu zařídila? Víte co? Nejdřív mu zavolejte a pak se uvidí. Králičí kožek přijede ve středu 17. června. A ještě jedna zpráva z rady místního národního výboru. Budeš na pivo? A jde pak, já jsem ukravina. Dar. Bude uskutečněna veřejná schůze se zodpovědnými pracovníky, kteří budou vysvětlovat situaci se zajišťováním pitné vody pro Dolanov. Předběžné datum schůze bylo stanoveno na čtvrtek 12. července. Tak tady odsud komplet celý, no celý v podstatě, no to chtějí zabrat. Tak to normálně zničený. Dále. Ale dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. To je můj přítel Honza.
Mysliveček. Klouček. Těším. Jana říkala, že potřebujete napsat nějakou expertizu. No jo, no, to jo. To bychom potřebovali. A vy někoho znáte? Jo. A koho? Jednoho chlapíka z Akademie věd. Jo. No jo, no. On sem přijede? No, my už ho máme tady. Jo, ví? Prosím, ano. Je? Promiňte, já jsem... To je dobrý. No. Posaďte se. No jo? Jo, smí se tady kouřit. No. Jo, já myslím, že jo. Jo. Jistě, zapalte si. Tak, vy byste nám tu expertizu udělal. Huh? No jo, a budu to moct potom předložit orgánům. Jakým? No jakým, no vlastně kompetentním orgánům, jestli víte, co to je. No tak to nevím. No tak JZD, hygieny, vodohospodáři, krajská zemědělská správa. No. Ty všichni jsou proti vám, jo? No zatím ještě ne. Až potom, co si přečtou tu expertizu od vás. Ovšem musíte to napsat tak, jak bychom potřebovali. No tak podle Voka se to zdá být jasný. Už jste tam byl? Hm? No já jsem mu bral naproti na nádraží a pak jsme to vzali zkrátkou. Zkrátkou? A bude mít ta expertiza razítko? No razítko já nemám, to je potřeba. Na co razítko? Může být bez razítka, jo. Dobře, tak já se ozvu. Dobře, ano, dobrý. Zatím vám moc krát děkuju, teda. No, není zač. A mějte se hezky. Počkejte. A co za to budete chtít? Nic. Jenom snad, jestli bych tady mohl bydlet s Janou. Ale jistě, je rozpělá. To je jedno, koho si přivede, ne? No. Tak. Naschledanou. Naschledanou. Díky. Tak to jsme si teda pomohli. No, podvodník to snad není. No to tu ne, ale proti všem těm lidem, co si jmenoval a co mají moc, máme akorát tohohle obrýlenýho playboye s tou unilou holkou. No a celou vesnici. Kdyby ti tak pomohli. Vzpomeň si, jak ti pomohli s těma obrubníkama. Je to v jejich zájmu. Ještě se ti budou posmívat, až to prosereš. Dar. Pivo a rum. Přijdete na schůzu, pane Zemánek? Co bych tam dělal? No ne, když vám ta huba tak pěkně jede u piva, tak byste tam taky mohli něco říct. To nemá žádný smysl, už je to dávno rozhodnutý. Rozhodnutý? Proč bychom tu schůzu svolávali, co? Proč? Protože vám to nařídili zhora. Aha. Prosím vás, snad si nemyslíte, že ta komise je celá žhavá poslouchat moje názory. Ti to akorát zdůvodněj a vyslechnou dotazy. Ha, a já zatím udělám tři piva. Pivo je zdravý na ledviny. Starýmu dědkovi budete něco vykládat. Bohem! Ještě jeden. Zbyl. Je. Klárko. Jasně, budeš tebe cítit. Tak jsme se byli trošku občerstvit, no. Počkej, Jožko, já na tu dovolenou pojedu sama. No vidíš, výborně. A to mě necháš? No a co? Ty nemáš o mě strach? Že tě někdo ukradne. Víš, co to je taková ženská sama na dovolené? Jo, ty myslíš, že... O, Klárko. No jen si z toho dělej srandu, ty si budeš tak dlouho hrát, až to špatně skončí. Dej mi pokoj, prosím tě.
Dobře. Ty si děláš, co chceš? Já si taky budu dělat, co budu chtít. Sám jsi to chtěl. Podívej se, kdybychom se mohli nějak domluvit, přece se nebudeme dohadovat na té schůzi, nebudeme spolu válčit, ne? Moje řeč, co navrhuješ? Nějaký kompromis, že bychom udělali. Já jsem pro. Pokud bude dodržen projekt kultivace tak, jak ho máme připravený, jsem ochoten ustoupit čemkoliv. No to já taky. Pokud louku necháte tak, jak je, tak já budu dělat jezeré pomyšlení. Ale já nemůžu. Tu louku Mirnix Tyrnix vyškrtnout z projektu. To dělá projektant, který za to nese zodpovědnost. Tak ať to ten projektant vysvětlí lidem. No od toho seš tady ty. Ne, já pro ně musím něco udělat. Ty musíš dělat především pro stát a to jsou lidi. Ty musíš vysvětlit smysl vládního usnesení a pomoct nám to usnesení realizovat a ne nám házet klacky pod nohy. Na to ty lidi nepřistoupí. Protože u nich nemáš autoritu. Nemáš autoritu, nemáš autoritu. Abych měl u nich autoritu, tak pro ně musím něco udělat. Autorita se získá tím, že je člověk pevnej a tvrdej. Prosím tě. Ty potkáš mladou holku v tričku, ta ti něco nakuká a odnese to JZD. Pak zjistíš, že u ní nemáš nárok a že ti hoří koudel u zadku. Pak se zase připlížíš, hledáš kompromisy. Takhle si autoritu nezískáš nikdy. Říkáš voloviny. Tak já říkám voloviny. Prosím tě, zeptej se kohokoliv z vaší vesnice. Myslíš, že ty lidi jsou slepí? Opravdu zeptej se jich. Říkáš voloviny. Zeptej se jich, aby si nemyslel, že jsem zaujatý. S Bohem. No tak to vem i s tou spodní loukou. A na to se vykašle, máme to schválený, tak co? Ale ne, schůze mě nezajímá. Cože? Ale určitě lidi mi ještě poděkujou. Protože kvůli tomu nebudou muset zbytečně ztrácet čas. No tak řekneme, že se traktorista splet. Ale ne, já už ten problém chci mít z krku. Jo, ahoj. Dar. Ahoj. Co novýho? Byla tady Klára. Co chtěla? Že prej chce družstvo rozorat tu moxidu ještě před schůzí. Co? To bych teda nečekal. Prosím tě, lidi jsou to frajeři, těm se nemůže nic stát. No ne, myslím od Kláry. Byl tady ten, no ten doktor. Který? Z akademie věd. No ten? Přinesl expertizu. Jo? No. Jestli by mu to někdo nemohl přepsat. Já pochybuju, že to po něm někdo přečte, hrábe jako kocour. Ježišmarja, kdo nám to přepíše? To já nevím. On už nechodí domů? Prosím tě, ty se do toho nepleť. To se ani nemůžu zeptat. Dobrou noc. Řekneš, kdy přijdeš? Mám moc práce, no.
měla jsem o tebe strach. Tu dovolenou jsem odřekla. Jo? Pust mě k tomu, prosím tě. Zadáním uváděné lokality vzniká nebezpečí porušení interakčních stavů a tím i mikrobiální půdní procesu. Kdo je to ten doktor Mysliveček? To je jeden dost známý odborník z Akademie věd. Já nevím. To by bylo poprvé, co bych něco takového udělal. Dobře, neměl jste důvod, ale teď ho máte. Jako krajský konzervátor máte právo zastavit práce na 14 dní. Tuhle pravomoc vám nikdo nevymyslel provoz dobu. Pochopte, já... Ticho! Pochopte, já taky riskuju. A mohl bych sám sebe přesvědčit spíš než vy, že ochrana přírody, že to není to hlavně, o co bych se měl starat. A ta schůze, kdo tam bude? Všichni. Okresní poslanec, vodohospodáři, hygieny, všichni, všichni. A když to neuděláte, tak tu louku rozorají a už nebude o čem mluvit, nikdy. A já se postarám, aby to šlo prokurátorovi. A taky zařídím, aby se vědělo, že jsem vás informoval. Ústně i písemně. Tak, mně už je to všechno jedno. Klid. Takže? Já vám to pošlu. Já bych to potřeboval hned. Vy jste ale divnej předseda. Už jsem tady. Prosím vás, nezlobte se na mě, já to mám moc. Funkce, zaměstnání. Já to znám. Ach jo, tak. Tady je ta expertíza. Dobře. Jo, je to dlouhý. Já se na to mrknu, ale nevím. Jste hodně neobvyklý případ. Co budete dělat, když to prohrajete? Jste na to myslel? Ne. Přijedete na tu schůzi? No co mě zbývá? Tedy vůbec se mi to nehodí, no. Ale přijedu. Tak co? Kde máš ty potentáty? Daničko, jsem rád, že jste přišla. Kde máte toho svého doktora? On tady ještě není. No není, no. Ale já myslím, že určitě přijde. No to doufám. Ale už někdo jede. Dobrý den. Vítám vás. Dobrý den. O životním prostředí se hodně často mluví, jenomže bohužel hodně často zůstává jenom u těch řečí. Já jsem nedávno četl takovouhle větu. Zeměkoule má rakovinu a tou rakovinou je člověk. To nezní moc příjemně, ale fakt je, že ten člověk, který má přírodu tak rád, ji neustále a soustavně ničí. Já vím, lidi přibývají, chce musí, to je fakt. Tak ať lidi nekrmí králíky chlebem. Podívejte se, já se taky jako předseda MNV chci zeptat. Kolik to bude stát, jaké budou investice, jaká bude návratnost? Co vlastně získáme tím, když obětujeme louku se zdravou vodou,
remisky pro zvěř, chráněnými květinami, rekreaci pro člověka, tak dále a tak dále. Soudruh předseda mluví pěkně, ale pohledu na květiny se ještě nikdo nenajedl. Jsme podnik a musíme plnit plán. Často se nám vytýká úzce rezortní pohled. Jenže jednostranně chápaná ochrana přírody je možná ještě škodlivější. Všichni víme, že otázka výživy národa bude stále více strategickým nástrojem mezinárodní politiky. Neříkám to rád, ale je to opravdu tak. A kolik takových studní na celé Moravě zbylo? Soudruži, krajský konzervátor nás zastavuje v práci kvůli jedné zamokřené loučce. Předseda Národního výboru se stará o přežití květin a neptá se, jak má bez jídla přežít člověk. Promiňte, ale to mě spíš připadá jako sabotáž než ochrana přírody. Nezlobte se, ale dostatek potravin přece není jedinou podmínkou přežití člověka. Tahle louka je nenahraditelný složitý výtvor přírody a bez existence takových louček a bez jejich schopnosti regenerace se vám mohou výnosy jedině snížit. Já jsem byl požádán o odborný posudek významu této lokality, kterou mimochodem předseda JZD dosti opovržlivě nazval zamokřenou loučkou. Já vám samozřejmě nemám za zlé, že jí nepřikládáte žádný zvláštní význam pro zachování existence člověka na zemi a zřejmě si od ní neslibujete ani žádné ekonomické zázraky, ale je naprosto evidentní, že podceňujete nebezpečí erozí a zániku vody a to už váš obor je. Troufám si říct, že termín sabotáž je poněkud přehnaný. Dovolte mi laskavě, abych místo dlouhých řečí uvedl příklad. Představme si zemi jako rybník, který zarůstá planktonem. První den je to centimetr, druhý, dva, třetí, už čtyři, prostě každý den jednou tolik. V okamžiku, kdy je zarostlá jedna polovina, není na místě radovat se, že druhá půlka je zdravá. Je nutno si uvědomit, že nadešel předvečer zkázy. Život lidstva se neměří na dny. Ale přesto situace zejména v Evropě příkladu odpovídá. Je třeba myslet na budoucnost komplexně. Pro hygieniky je věc velmi jednoduchá a nesentimentální. Dobré vody je totiž katastrofální nedostatek. Podle zákona o vodách z roku 1973 se musíme starat i o zdroje, které nemají význam z oblastního hlediska. A to je prosím zákon starý 10 let. Za těchto okolností jsem zcela pro zachování louky. I za předpokladu, že se budeme muset přiznat k tomu, že jsme se o tuto louku nestarali včas. Jako občan jsem potěšen zájmem zejména mladé generace o přírodu. Jako zástupce zemědělské správy by mě zajímalo, jak by to nadšení vypadalo, kdyby náhle v samoobsluhách zmizely ty kupy rohlíku za pár halířů. To je přece sentimentální nesmysl myslet si, že můžeme zachovat přírodu a krajinu v nezměněné podobě. Člověk ji přetvářel od nepaměti. To nemůže nikdo změnit, tento dějný vývoj. Tak o čem se tady budeme bavit? Předseda JZD tady použil termínu zamokřená loučka. No. Podívejte se, já bych chtěl podotknout to, že agroprojekt na tuto skutečnost poukazoval, že pozemek byl začleněn do objektu až dodatečně a to na speciální žádost JZD. To byla otázka, návrh. Agroprojekt se ho okamžitě chytil. No jistě, že se ho chytil. Pochopitelně se ho chytil, ale zároveň jsme poukazovali na vysoké investice, na pomalou návratnost a celou řadu dalších okolností. To přece je... Klid, prosím vás! Klid! Ticho! Musím se přiznat, že my z územního plánování jsme sice to místo znali, ale jen z katastrální mapy. No, musíte pochopit, že není vždycky čas objíždět každý kout. Vždycky, nikdy, prosím tě. Já jsem se tam dneska podívat byl a myslím si, že ta louka být zachována musí. Vážení přátelé,
Já si velice vážím práce zdejšího JZD. Má výborné hospodářské výsledky, na čemž má určitě zásluhu i dobrý a schopný předseda. Vážíme-li dnes cenu neporušené přírody a vedle toho cenu obdělaných hektarů, tak zvítězí pravděpodobně cena obilí, která ve světě neustále stoupá. Ale srovnáme-li tuto cenu zítra anebo pozítří, pak nepochybně zjistíme, že cena přírody stoupá ještě víc. Víte, my se musíme dívat dopředu, to je taková typická vlastnost člověka, dívat se dopředu, plánovat. No a proto si vážím i předsedy zdejšího národního výboru, který vidí dopředu a dokonce se nenechá zakřiknout. Takové lidi, kteří nejsou lhostejní k omylům a k nedostatkům, potřebuje naše společnost ze všeho nejvíc. Já tedy jsem s ním zajedno a věřím, že nám brzká budoucnost dá za pravdu. Soudím, že ta lokalita by měla být zachována v její původní podobě. Jsem v podstatě sedlák. A v době, kdy zemědělství přichází o dobrou půdu kvůli průmyslu, komunikacím a bytové výstavbě, mi 5 hektarů zase nepřipadá tak málo. Ovšem nebudu tvrdit, že tato louka může ohrozit plnění plánu a vládního úkolu. JZD může klidně od úmyslu začlenit tuto louku do projektu pozemkových úprav ustoupit. Když MNV nestrčí hlavu do písku, tak se dá lidat, co udělat. Jo, pane Zemánek. I přes tvrdý odpor obyvatelstva. No, my všichni stojíme za předsedou. No jo. No, tak teď. No vždycky. No tak pojďme to zapít. Ne, já nemůžu klapit, já přijdu, já tady mám nějaký vyřizování, já přijdu. Gratuluju. No já vám gratuluju, to je taky vaše zásluha. Hlavně vaše zásluha. Takže naschledanou. Naschledanou, ještě. Díka, přijďte. Jo. Tak co? Dobrý. Ty nemáš radost? Ale mám taky trochu výčitky. No to já mám taky výčitky. A proč? No, že jsme přišli o to dovolenou. Nepřišli. Pojedeme koncem září. Na jih, do Sutomory. No, ale Kája bude muset do školy. Zůstane doma s mámou. Aspoň si odpočineš. Ty nemáš radost? No jo, to víš, že mám. Ale zrovna jsme chtěli v září začít s tou návsí, víš? S návsí? Já se z tebe fakt splásím. No počkej! Kláro! Já u toho nemusím být. I když bych měl.